Tak milí přátelé, my vás vítáme na páté rymařovské noci literatury. Přišlo vás opravdu hodně, úplně jsme s tím nepočítali, ale jsme za to moc rádi. Na úvod musím přečíst povinnou větu, která se čte po celé republice. Vítáme vás na noci literatury, kterou organizují Česká centra a Sdružení evropských národních kulturních institutů. Hlavním mediálním partnerem je Český rozhlas. Letos se k noci literatury připojilo více než 80 měst v celém Česku. A naše knihovna, tedy jak už jsem říkala, pořádá noc literatury po páté. Takhle velkou návštěvnost jsme měli na té první noci před 5 lety v Janovickém pivovaru. Možná, že jste tam někteří byli taky. Pak se nám noc literatury podařilo udělat na Skautské chatě, v turistických známkách, v budově, která se tehdy ještě renovovala, ještě nebyla tak krásně upravená i dnes. A loni jsme dělali noc literatury v Hasičské zbrojnici. A letos jsme se teda rozhodli oslovit Františka Orsága s prosbou, abychom mohli číst tady v tom krásném prostoru Galerie Marie Kodovské, v domku, kde Marie Kodovská vlastně vytvořila svoje celoživotní dílo. A můžete část toho díla tady vidět vystavenou. Trošku jsme počítali s tím, že třeba uděláme nějakou prohlídku, ale asi už nebudeme nikoho zvedat. Můžete se podívat po čtení. S Františkem se domluvit, jestli vám ukáže i další místnosti. Pokud jste tu nebyli, rozhodně si to nenechte ujít, protože ten dům má úžasného ducha. Chtěla bych moc srdečně přivítat Ivanku Uhlířovou, protože vlastně až na popáté se nám povedlo jí sem pozvat, nalákat, přesvědčit, aby přijela a četla, protože vlastně byla naše favoritka od začátku, ale nikdy na nás neměla čas. Protože čte na noci literatury, vlastně posledních 5 let si říkala, že si na každé noci literatury účinkovala v Praze a my jsme se letos rozhodli teda tu noc literatury udělat v jiný den, než je ten hlavní den, protože noc literatury probíhala ve středu, právě na těch 80 místech České republiky a dnes ještě pár takových pár míst v republice, teda ještě dojíždíme dneska. Takže snad i ten páteční termín je možná lepší pro obecenstvo, ale hlavně pro Ivu, kterou tady vítám a jsme moc rádi, že budeme číst. Společně s Ivou jsme vybrali 3 texty. Měla bych říct, že se vybírá asi tak z 20 textů každý rok. Jsou to úplné literární novinky, překlady z různých evropských literatur, z různých evropských jazyků do češtiny. Některé ty knížky třeba ještě ani knižně úplně nevyšly, teprve se připravují v redakcích, ale ty ukázky už jsou zpracované. A z těch 20 textů většinou vybíráme 3-4, protože víc přečíst jak pro toho přednášejícího, tak pro posluchače není úplně únosné. Vybrali jsme ukázky 3 z toho, teda první je od českého autora, od Viktora Špačka, Čistý skromný život, a já teda si dovolím vždy před tou ukázkou jenom stručně říct, o jakého autora jde, a přečíst vám krátkou anotaci knížky, abyste se trochu dostali do obrazu. Takže první ukázka bude z knížky Viktora Špačka Čistý skromný život, mimochodem v Rýmořovské knihovně už je k dispozici. Viktor Špaček, ročník 1976, je český básník, prozaik a výtvarník. Vystudoval sochařství na Vysoké škole umělecko-průmyslové. Své texty publikoval v antologiích Nejlepší české básně 2011, 12 a 13. Roku 2015 mu vyšla sbírka povídek Něco cirkusového a sbírka básní Nejasný rozměr. Pracuje jako externí redaktor a korektor, knihovník a lektor tvůrčího psaní. Povídková kniha Čistý skromný život, kterou vydalo nakladatelství Host v roce 2022, získala v roce letošním ocenění Magnesia Litera za prózu. Povídky vymodelované citlivýma rukama sochaře.
Přestože autor umí napsat živé postavy, jaké známe z vlastního života, v těchto povídkách, portrétech nejde pouze o podobizny. Jejich ambicí je zároveň stvárnit určitý postoj, jaký lidé zaujímají v dané životní situaci. Postavy jsou zachycovány většinou zevnitř, z okruhu svých myšlenek, v nichž problémy a traumata úspěšně či neúspěšně zpracovávají. To, že si přitom často nevidí dál než na špičku nosu, jim přirozeně vůbec nebrání v přesvědčení o své pravdě. Řešení, která nakonec volí, bývají logická a dalo by se říct normální. Normální však je i to, že šílenství není daleko. Já ještě nesečnu, tak taky děkuji za pozvání a jen jsem chtěla říct, já jsem vždycky chtěla jít číst, akorát tam v Praze prostě ta noc literatury měla, má ten rozměr, že jste vybukovaní třeba půl roku dopředu, tak se to vždycky nesešlo. A letos tam nečtu, protože to potřebovali omladit. Takže jsem tady v Rýmařově a jsem moc ráda, a protože tady znám spoustu lidí, tak je to vlastně ještě horší než číst v Praze pro mě. Takže, protože, jak říkám všem, že třeba zjistí, že nemůžu vůbec číst. Takže takhle. Tak, Viktor Špaček, Čistý, skromný život. V tom přesvědčení jsem žil. Nazdar, Kamile. Slyšel jsem dobře? Nazdar, Kamile? Asi jsem se na něj díval jako na přízrak. Poznal jsem ho ovšem hned. Vypadal totiž přesně jako na fotkách na internetu, když jsem si ho před lety googloval. Ne, že by mě tehdy tolik zajímalo, kdo mi šuká ženu. V téhle době jsem měl pocit, že si ho musím pořádně podat, protože to dluží nějaké své mužské cti. Pak mě ale odradila ta jeho ramena a především přesvědčení, že by se všechno dalo do pohybu a muselo by se to řešit. A na řešení jsou tu odjakživa jiní lidé. A takové věci nechávám zásadně na těch dospělých, to znamená na Barboře. Moje žena ovšem prohlásila, že nic měnit nehodlá, protože nechce dětem ničit život. Já po ní vlastně ani nic jiného nechtěl. Dohodli jsme se na volném vztahu a život šel dál. Se svojí nevěrou mě příliš neobtěžovala, jen jsem tam po večerech kam si mizela a postupem času se z té záležitosti stalo cosi mlhavého za obzorem mých podlehlých, pobledlých všedních dnů, na což jsem vlastně už zapomněla. Jenomže náhle to už mlha nebyla. Najednou to bylo naopak něco velice konkrétního. Měřilo to 1,90 m, pod ramenem to mělo přilbu na motorku, stálo mi to ve dveřích, valilo se to na mě a nedalo se to zarazit. Nazdar, Kamile, jak je jí? Komu? Vykoktal jsem, stále ještě šokovaný. Jenom si tak večer sedím v obýváku v televizi Belmondo a najednou tohle? Je doma? Nebo ji už odvezli? Kdo? Když viděl, že ze mě nic víc nedostane, rychle kolem mě prošel dovnitř, nahlédl do kuchyně a pak si to namířil po schodech nahoru do ložnice. Kam jdeš? Zařval jsem na něj šeptem, abych neprobudil děti. Ty teda nevíš, kde je? Konstatoval. Já myslel, že s tebou. Teď vyvalil oči zase on. Odpoledne ti přece volala, ne? Zeptal jsem se. Skutečně jsem v 5 hodin zaznamenal, že moje žena s někým dlouze telefonuje. A když jsem tedy večer od televize slyšel, jak před domem zastavilo auto a ona kam si odchází, domyslel jsem si, že zřejmě mají schůzku. Byl přece čtvrtek. Což, jak jsem vypozoroval, byl jejich obvyklý den. Ale my jsme si nic nedomlouvali. Měla záchvat. Jaký záchvat? Jo, tak ona ti nic neřekla. Co? Zeptal jsem se už trochu zoufale. Chvilku jsme proti sobě skoprněle stáli. Bylo ticho. Jenom Belmondo, převlečený za klauna, pobíhal po bance a říkal, udělá to bum. Asi bys mi měl něco vysvětlit, řekl jsem potom. Stál šeptem. Dobře, přijal si rukou po čele.
Zavedl jsem ho do obýváku a vypnul televizi. Sedli jsme si. On v kožené bundě, já v teplákách a roztrhaných pantoflích. Proti sobě ke stolečku s křupkami, lahví s pivem a talířkem s nakrájeným kabanosem. Odsunul to všechno stranou, položil si na stůl přilbu, podíval jsem se mu do tváře a jeho výraz mě překvapil. Když jsem si před lety představoval naše případné setkání, jeho obličej jsem viděl vždy buď rozlobený nebo rozpačitý. On se ale tvářil naprosto vyděšeně a zároveň vypadal jako člověk, na kterého náhle padla obrovská zodpovědnost. Najednou jsem si uvědomil, že v tomhle setkání vůbec nejde o mě. Řekl mi, jakou má Barbora diagnózu. Prý mu sice vysvětlila, že mě do toho zasvěcovat nebude, protože bych se z toho prý strachy že bych si to jako moc bral. On že tomu ale nevěřil. Jsem přece její muž. Dnes měla prý zase záchvat. Večer jí telefonoval, ale jak blábolila, nebylo jí skoro rozumět. Chtěl volat záchranku, ale ona, že se prý jen prospí a ráno bude v pořádku. Ha, v pořádku, měl si ji slyšet, řekl. No a pak už mu úplně přestala brát telefon a napsala mu jenom tuhle SMSku. Ukázal mi ji. Prosím, Takže si to přečetl a rozjel se rovnou sem. A teď prostě musíme zjistit, kde ta Bára je, protože by taky mohlo být pozdě. Někdy se chová jako sebevrah. Vstal, začal chodit po pokoji a telefonovat. Až podrážek bod mu vypadávala drobná hovínka uschlé hlíny a on je, jak pochodoval sem a tam, nevědomky rozšlapával na podlaze. Zavolal nejdřív na informace, potom začal obvolávat různé neurologie v Praze. Barbora Neuhauserová. Jo, 40 let. Nepřivezli vám je. Diagnoza ta a ta. Poslouchal jsem ten chladný, konstruktivní hlas, přizpůsobený situaci. Pozoroval jsem jeho vysokou postavu a soustředěně černé oči pod hustým obočím a připadal si zase velmi malý. Vida. Tak takhle bych měl vypadat, kdybych byl podle představ svojí ženy. Dospělý člověk. Dospělý člověk, jenž dělá dospělé věci, který třeba ví, kam v takovém případě zavolat a tak. Člověk, který si dokázal probojovat svoji cestu. Co já vím, byl to asi nějaký fotograf. Prostě chlap, kterému svět leží u nohou. Představil jsem si Barboru, jak za ním sedí na motorce. Objímá ho kolem pasu a někam se obrovskou rychlostí řítí po dálnici. Ano, tohle měl být její muž. Její tak podobný. Abych se taky trochu přičinil, vzal jsem do ruky mobil a vytočil Barbořino číslo. Nebrala to. Nebere to. Zaklapl telefon a zase se posadil. A v těch nemocnicích oni taky nic nevědí. Co budeme dělat? Čekat. Za chvíli bych to zkusil znova. Taky bych zavolal jejím kamarádkám, například Viole. Nemáš na ní kontakt? Viola? Neznám. Vyhrabal jsem se spoza stolku a řekl si, no, tak tohle bych chtěl asi panáka. Chlap je přece pijí panáky. Když jsem mu nalil kapitána Morgana, zatvářil se podivně křehce. Víš, to já bych asi neměl, no ale když je taková situace. Kopnul ho tam, také jsem ho tam kopnul a nalil nám další. Smrad kůže a tabáku, jenž se z něho linul, úspěšně vytěsnil vůni pečiva, které jsme si s dětmi večer dělali v domácí pekárně. Já se najednou necítil jako doma, ale jako v nádražní hospodě. Ano, můj domov se v Mžiku proměnil v nádražní restauraci, ve které čekám na vlak, který mě odveze do nějaké sichravé a zlověstné ciziny. Pil jsem. Přilba na stole ve svém předním černém krytu s plexisklem mrtvě zrcelila můj tumpachový obličej a čekal jsem, co z ní ještě vypadne. Bylo vidět, že neví, jak do toho.
Také jsem nevěděl. Zvedl jsem se, popadl smeták a začal uklízet ten nepořádek na podlaze. Ježíš, promiň, neměl bych se radši zout. No, to by nebylo špatný. Navíc jsem se neodvážil. Odešel do předsíně, za chvilku se vrátil jenom v ponožkách a rozpačitě se škrábal na hlavě. Hele, nepůjčil bys mi nějaký pantofle? Vám tady docela táhne od podlahy a já beru antibiotika. Víš? Mm-hmm. Pomyslel jsem si něco jako... A moje boty by si nechtěl. Ale mávnul jsem na něj rukou, jakože klidně. Řekl jsem si ovšem, že pantofle druhý den vyhodím. Odešel a za chvilku se vrátil v dědových hnědo-černobíle kostkovaných bačkorách s přeskou. K tomu měl kožené kalhoty a koženou vestu, ze které mu lezla obrovská bílá potetovaná ramena. Bundu si asi zřejmě pověsil v předsíně. Nechal jsem smeták smetákem, zase jsme se posadili a nalil jsem další panáky. Vypil to a pravil. Neměj, Báře, za zlý, že se takhle chová. Myslím, že v její situaci prostě jenom potřebuje lásku. Nebuď na ně naštvaný, podívej, já taky nejsem. A to je třeba teďka někde s někým jiným. Ale to je v pořádku, jestli jí dá lásku, tak je to úplně v pořádku. Ale na mě se nezlob, kdybych to nebyl já, tak by to byl někdo druhý. Problém je ve vašem vztahu. Když jsme se o tobě s Barborou bavili, aha, vy jste si o mě povídali? Jaká jsem nula? Co? Ne, to vůbec ne. Ona tě má hrozně ráda. Říká, že nikdy nepoznala chlapa, který by měl tak rád děti. Akorát se prej hrozně podceňuješ. Ale je jí jasný, že kdyby se s ní něco stalo, o děti se postaráš. Jenom říkala, že ji nikdy ani nepohladíš a ona prostě potřebuje lásku. Víš, v té její situaci prostě hodně, hodně lásky. Chápeš? Vypili jsme další panáky. A já tě stejně obdivuju, Kamile. Víš co, já bych se na rodinu nikdy nezmohl. Taková odpovědnost. A tak jsem přemýšlel a řekl jsem si, že bych vám rád pomohl, kdyby se Barboře něco stalo. No nedívej se na mě tak. Nebylo by to poprvé. To místo na škole máš přeze mě. Cože? Jo, jo, ředitel je můj kamarád. Neřekl jsem na to nic. Jenom jsem nad rozlitým mlékem své osoby pokrčil rameny. Jasně. O mě, ale beze mě. Tak to bylo vždycky. Dospělí lidé mi určují život. Drží nade mnou zpovzdálí ruku. Vzpomněl jsem si, co na naší svatbě řekla máma mojí ženě. Musíš se o něj postarat, Baruško, víš, jaký je. A strašně mě tím tehdy ponížila. Ovšem na druhou stranu, když jsem si Barboru bral, trochu jsem s tím počítal. Co se o sebe musím starat, sám beru prášky na nervy a potřebuju se o někoho opřít. A proč ne o svoji ženu? Máme přece emancipaci, tak proč? Proč by to všechno nemohla táhnout spíš ona? Zvlášť, když je její muž nemocný. Problém byl ale v tom, že Barbora byla schopná až příliš. Připadal jsem si vedle ní jako malý kluk a přestal jsem ji mít rád. Ovšem, já už naši lásku nepotřeboval. Na ženskou lásku jsem ostatně rezignoval úplně. Dospělých ženských jsem se bál a nedospělé mě nechtěli, protože jsem byl starý. Měl jsem ale svoje děti a řekl jsem si, že to musí stačit. Všude je tolik strachu a nejistoty, že jsem chtěl už jenom klid. Filmy s Belmondem mám rád. Kdysi jsme si je pouštěli s rodiči, smáli jsme se a já se cítil v bezpečí. Občas jsem ovšem uvažoval o tom, proč mě Barbora vlastně brala. A dospěl jsem k názoru, že zřejmě chtěla děti a já byl široko daleko jediný chlap, který to měl stejně. Ano, takovýhle banální důvod to byl. Jenomže to jí samozřejmě dlouhodobě stačit nemohlo. Jistě si vedle sebe představovala někoho jiného a důkazem toho je on. Tak v tomhle přesvědčení jsem až doteď žil. Vrzly dveře a objevila se v nich Andulka v pyžamu. Byla celá pomačkaná a nevrlá.
Jednou pěstičkou si šmudlala oko a kňourala. Musíte být tak nahlas. Já vůbec nemůžu spát. Zvedl jsem ruku, ukázal na něho a honem vymýšlel, jak bych ho představil. Ahoj, stejno, pozdravila ho. Ahoj, Andulí, řekl jsem. Řekl on. Ruka zůstala ve vzduchu, díval jsem se na ni. Nevěřícně jsem zíral, kam až to všechno sáhá. Pokračujeme textem, který reprezentuje italskou literaturu. Autorkou je Giunta Lahiri a její knížka se jmenuje Kde zrovna jsem. Giunta Lahiri vlastní jménem Nilanjana Sudeshna, ročník 1967. Se narodila v Londýně jako emigrantka druhé generace. Její rodiče pocházejí z Kalkaty. Vyrůstala ale ve Spojených státech, kam se rodina přestěhovala. Vystudovala tvůrčí psaní a komparatistiku na Bostonské univerzitě, kde získala i doktorát v oboru renesančních studií. S manželem a dvěma dětmi žila v letech 2011 až 15 v Římě a své migrování mezi angličtinou a bengálštinou tak rozšířila o italštinu, ve které začala psát a z níž i překládat. Český dosud vyšly knihy Tlumočník nemocí v roce 2009 a Nezvyklá země v 2010. Kde zrovna jsem? V překladu Alice Flemrové vydalo nakladatelství Argo letos. Je pásmem volně navazujících převážně lirických povídek spojených hlasem vypravičky a protagonistky. Single ženy středního věku, pro kterou je samota životní volbou. Provází nás místy svých všedních i svátečních dní, jsme svědky pracného budování vztahu jejího privátního já ke světu. Za mikrokosmy, v nichž se vypravička ocitá, lze tušit Itálii, ale spíš než identifikace konkrétních míst, čtenáře zaujme schopnost vyprávět lidský život a plynutí času skrze prostor. Díky svému vynikajícímu pozorovatelskému talentu, výrazově přesnému a přitom ukázněně střídmému jazyku, je skvělou společnicí i průvodkyní místy, na kterých můžeme potkat i sami sebe. Tu máte v knihovně? Člověče, tohle ještě myslím ne, ale je určitě objednaná. Tedy, Giunta Lahiri. Kde zrovna jsem? Na slunci. Dneska jsou v centru demonstrace a vrtulníky vrčí od božího rána. Ale probudí mě slunce, což mě přivábí k psacímu stolu, kde se pustím do psaní ještě v županu, a pak na náměstí, kde mě přivítá měkký zmatek naší čtvrti. Je zářivé sobotní dopoledne, první teplý den, kolem je vidět jen málo kozaček, rozepnuté bundy a puchýře na patách dívek v kroksech, které si zoufale zuly nové mučící baleríny. Třeba, že je sobota. Nechybí tu a tam dotyk elegance, živý odstín nějakého saka, zářivá barva šály, vypasovaný střih nějakých šat. Scéna připomíná spontánní slavnost. Náměstí se proměnilo v pláž, po níž proudí pocit opojení, pohody. Obchody jsou nacpané lidmi, u bankomatu, u řezníka, v pekárně jsou dlouhé fronty, ale nikdo si nestěžuje. Naopak, zatímco čekám na panino, které si odnesu sebou, zaslechnu nějakou paní hrdě prohlásit, dnešek je úžasný. A pán stojící za ní odpoví, tahle čtvrť je úžasná. Vždycky. A jsem na řadě se svým panínem. Uvidíš, jak bude dobrý, říká mi muž za pultem, který mě zná už celou věčnost a děláme stejné panino přinejmenším třikrát týdně. Dneska ti ho udělám fakt eňoňuňo. Založí v koši na pultě, odváží dva plátky síra, vloží je do bagetky, zabalí ji a podá mi účtenku. Na, zlato.
Zaplatím něcotnou částku, hledám útočiště a posadím se na dětské hřiště, kde se v noci díluje, ale v tuhle hodinu je tam přehršel dětí, rodičů, psů, včetně pár solitérů jako já. Ale dneska si vůbec nepřipadám osamělá. Slyším Babylon klábosících hlasů a žasnu nad naší vervou jeden druhému o sobě něco sdělovat, vysvětlovat, vyprávět. Stejně tak žasnu i nad obyčejným oblíbeným panínem. Zatímco ho jím a vyhřívám se přitom na slunci, připadám jako posvátný pokrm a vím, že tahle čtvrť mě má ráda. Na ulici. Na ulici v naší čtvrti občas narazím na muže, se kterým bych mohla prožít románek a možná i život. Vždycky mě rád vidí. Žije s jednou mojí kamarádkou, mají dvě děti. Náš vztah zůstává obšírným klábosením na chodníku, rychlou kávou, třeba i pár kroky, které ujdeme společně. Nadšeně mi vykládá o svých plánech, gestikuluje a při chůzi se naše těla, už tak velice blízká, synchronizovaná, občas diskrétně překříží. Jednou mě doprovodil do obchodu s prádlem, protože jsem si musela vybrat punčochy k nové sukni. Tu sukni jsem si právě předtím koupila a potřebovala jsem punčochy na večeři, ještě téhož dne. Společně jsme omakali všechny textilie, vyložené na pultě, vyzkoušeli všechny barvy. Vzorník připomínal knihu plnou tenoučkých průhledných kusů látky. Muž byl mezi těmi podprsenkami a nočními košilemi naprosto ve svém živlu, jako kdybychom byli v železářství a ne v prodejně prádla. Váhla jsem mezi zelenou a fialovou. A on mě přesvědčil, že si mám koupit fialové. A když prodavačka ukládala punčochy do sáčku, řekla, tvůj manžel má dobrý vkus. Tahle setkání jsou příjemným narušením našich obvyklých putování. Užíváme si cudného citu jen letmo. Tímhle způsobem se může dál rozvíjet. Nikdy nad námi nemůže získat převahu. Je to slušný muž, má rád moji kamarádku, své děti. I mně stačí pevné obětí, třeba že já svůj život s nikým nezdílím. Dva politiky na tváře, pár kroků, kus společné cesty. Aniž si něco řekneme, víme, že kdybychom chtěli, mohli bychom se odvážit něčeho chybného, ale taky zbytečného. Dneska ráno mi připadá nesoustředěný. Nepoznává mě, dokud nedojdu až k němu. Přecházíme most, on z jedné strany, já z druhé. Zastavíme se uprostřed a díváme se na stíny chodců promítané na zeď podél řeky. Vypadají jako duchové, mihotající se v řadě za sebou, poslušné duše přecházející z jednoho světa do druhého. Most je rovný. A přesto se zdá, jako kdyby ty stíny nehmotné postavy proti pevnému zdivu stoupaly, mířili čím dál výš. Vypadají jako vězni, kteří se mlčky blíží k neblahému cíli. Bylo by pěkné tohle procesí jednou nafilmovat, říká mi. Víš přece, že se to nestává vždycky. Záleží postavení slunce. Po každém je to ohromí, povídá. Nacházím v tom, co si fascinující, jo, když mám naspěch. Stejně se vždycky na tomhle mostě zastavím. To já taky. Vytáhne mobil, zeptá se mě. Zkusíme to? Jaký bude výsledek? Ptám se. Příšerný, tahle věcička nic nezachytí. Dál si díváme na tu němohru. Černé postavy, které se nepřetržitě pohybují. Kam máš namířeno? Do práce. Já taky. Dám si kafe. Dneska nemám čas. Tak ahoj. Brzy na shledanou. Rozloučíme se, rozejdeme se a i z nás dvou se stanou dva stíny promítané na tu zeď. Každodenní podívaná, kterou nelze zachytit. V zahradě. Nedaleko mého domu stojí vila, která kdysi patřila jedné bohaté rodině. Kolem ní je zahrada, která se líbí psům a dětem. Chodím tam často pozdě dopoledne. Projít se na čerstvém vzduchu po pěšinách. Míjím obrovskou voliéru.
velkou jako dvoupatrový dům s velice krásnou kupolí. Není v ní už ani jeden pták. Špinavý, vzteklý holuby posedávají na voliéře, jako kdyby tvořili jakýsi živý ostnatý drát. Papoušci se zářivě zeleným peřím poletují ze stromu na strom nebo na pár minut přistanou do trávy. Kamenná fontána uvnitř je porostlá mechem. Stejně zeleným jako ti papoušci. Voda tam teče nepřetržitě. Podél pěšiny je několik fontán se sochami neexistujících, ba dokonce znepokojivých bytostí. Ženské figury se čtyřmi ňadry, žena, která se od pánve níž mění valvici, jsou tam satyři zarostlí od pasu dolů s kozími kopítky, na ramenou nesou nějaké urny. Ženy zaujímají živočišné pózy, roztoužené, vyzývavé. Děti s rybými ocasy hrají jako u vytržení na lastury. Vila je věčně zavřená. Třeba, že je skrz krásná okna vidět, že uvnitř jsou stoly z tmavého dřeva, židle police plné knih. Asi je tam nějaká knihovna, nějaký ústav, ale venku není žádná cibule. Vypadá to tam tajuplně. Musí být příjemné si tam dovnitř sednout a číst si knihu, ale nikdy tam nezahlédnu živou duši. Dneska potkám na procházce dvě osoby, paní a pána. Bude jim kolem 70. Scházejí dolů společně, velice pomalu. Přímo v místě, kde je pěšina poněkud nesouvislá, půda je zbrázděná, jako kdyby tam kdysi protékal potok. Jsou sehraní, ale nepřipadají mi jako manželé. Přijdou mi spíš jako bratr a sestra. Asi spolu sdíleli dětství, vnucenou a nezaměnitelnou důvěrnost. Přijdu blíž a vidím, že každý krok té paní je jen pokus. A pak si všimnu dréno připevněného k břichu. Jsou tam dvě hadičky, dva průsvitné, umělohmotné vaky. Jeden je plný krve, ten druhý obsahuje nějakou poměrně světlou, ale vaskou tekutinu. Na nose má sluneční brýle s černými hranatými přehnaně velkými skly, takže nedokážu číst v jejím pohledu. Mám ale dojem, že je to žena z ocele. Musel jí operovat před pár dny. Zavilou je nemocnice, asi je to ještě pacientka, nebo ji možná právě propustili. Cítí úlevu, ale i zmatení, že je venku. Ten pán, budeme mu říkat bratr, kráčí vedle ní, podpírá ji, jsou k sobě skoro přilepení. On drží v ruce dlouhé, tenké hadičky, jako kdyby to byla vodítka, zatímco psy touhle dobou běhají po parku všude na volno. Připadá mi, že ta paní je živější než děti, které v tuhle hodinu vřískají v parku. Pohled na ty dvě spojené osoby mě dojímá, ohromuje mě. Člověk hned vidí, jaká je mezi nimi oddanost, jak jsou na sebe napojeni. Myslím na látky, které námi protékají, které musí obíhat, které je nutné pravidelně vylučovat. Skryté, nepěkné, stěžejní funkce. Nemluví, jen kráčejí opatrně. Ona se asi vrátila na tenhle svět po probuzení na operačním sále, po náročné operaci, během níž ležela zbavená bolesti, už jinde. Dva kroky od sebe. Den před odjezdem se jdu na náměstí pokochat se pár zákrutími. Kopulí zrudlou v záři kosého slunce, přivřenými vraty, za kterými lze vzadu na dvoře zahlédnout nahé ženské tělo z mramoru, s rukama stále vzpaženýma, s tváří stále z profilu. Musím ještě vyřídit pár pochůzek v lékárně, v čistírně, u švadleny za rohem. Náměstí je vylidněné. Stánky na tržiště zbalili před chvílí, někdo mi zametl lupení z květáků, rozsypané mandarinky. Na lavičkách posedává pár staříků, co se přišli nalokat čerstvého vzduchu, a sem a tam nějaký rodič nahání dítě právě vysvobozené z tísnivého bytu. V tuhle hodinu, kdy obchody znovu otvírají popolední pauze, poutají mou pozornost všichni.
Mládež vracející se unavená a hladová z lučícího gymnázia. Usměvavý křehký mužík, vláčený velikým psiskem s očima zakrytýma působivou bílou ofinou. Napůl slepý chlápek, co žebrá o drobné předbarem. Všichni, co nikam nejedou, co budou stále tady. Budou se pořád procházet po těchto chodnících. Jsou to fixní prvky vrostlé do čtvrti jako budovy, jako stromy, jako ta žena z mramoru. Jsou to tváře, které mě doprovázely celé roky a nakonec zůstanou neznámé. Nemělo by smysl se s nimi loučit, říkat naschledanou, třeba že k ním v téhle chvíli cítím nepřiměřenou náklonost. Zatímco se procházím a trápím se tím brzkým odloučením od tohohle místa, zahlednu koutkem oka další osobu. Ženu, která se pohybuje asi 50 metrů ode mě a je oblečená prakticky stejně jako já. Široká červená sukně, jemně kropenatá látka, vlněný kabát černý, kozačky, na hlavě pletená čepice a i ona nosí kabelu na pravém rameni? Věk zůstává záhadou. Mohla by být stejně stará, nebo být o 15 let starší. Kdo ví, mohla by to být i mladá dívka, která zvesela a rozhodně kráčí. Nechám plavat všechno, co mám udělat, jak je mým zvykem, a vydám se za tou ženou. Nemůžu si pomoct. Přizpůsobím jí krok. Zrychlím. Pak se zastavím, když ona čeká na přechodu pro chodce. V duchu se ptám, jestli si někdo další v okolí všimne té náhody. Dvě stejné cizí ženy, které se procházejí spolu a každá zvlášť. Jakou má ta žena asi tvář? Bydlí tady odjakživa jako já? Nebo že by tu byla na návštěvě? Z jakého důvodu? Nějaké rande? Pracovní schůzka? Jde navštívit babičku na kolečkovém křesle, která už nechodí na náměstí? Je to zaneprázdněná žena? Ustaraná anebo bezstarostná? Vdaná anebo svobodná? Chystá se zazvonit na svoji kamarádku? Na milence? Chtěla by si dát džus? Zmrzlinu? Moje dvojnice mi při pohledu zezadu dává najevo. Jsem to já a nejsem to já. Odjíždím a zůstávám pořád tady. Tahle věta nakrátko rozhodí moji melancholii jako závan, při němž se rozhoupou větve, při němž se zatřese listí na stromě. Čekám, dokud nepřijde ulici, pak pokračuju. Není tady semafor, je třeba dávat pozor. Je to lehce zahnutá ulice a na okamžik ji ztratím z dohledu. Říkám si, kterým směrem se vydat. Ale když dojdu na přechod, nevidím ji ani před sebou, ani napravo, ani nalevo. Utíkám dolů na náměstí. Hledám ji ve zmrzlinárně, v lékárně, v čistírně. Obejdu celé náměstí a hledám ji. Jako by byla deník právě zakoupený v trafice. Ještě vonící barvou a nepřeložený, omylem odložený u pokladny v baru, když platím kávu, tahle roztržitost se mi stává často. Ale deník nakonec vždycky najdu. Některý z obchodníků mi ho laskavě schová. Jí ne. Ona odešla. Byl to přelud? Ne. Určitě jsem ji viděla. Tu variantu sebe sama, která si vykročila zvesela a rozhodně dva kroky přede mnou. Tak a třetí, poslední text, který jsme vybrali, je severský. Je to román Joachima B. Schmidta Kalman. Joachim B. Schmidt, ročník 1981, vyrostl jako syn farmáře ve švýcarském kantonu Graubünden.
Během svých cest po Islandu se do této země natolik zamiloval, že se v roce 2007 natrvalo usadil v Reykjavíku, založil zde rodinu a přijal islandské občanství. Také děj svých knih často zasazuje do drsné islandské krajiny. Oceňovaný autor románu s krimi zápletkou, kromě psaní beletrie, vede cestovatelský blog a pracuje jako novinář a průvodce po Sopečném ostrově. Kalvan Odinson je samozvaný šerif ze skomírající vesnice na nejsevernějším cípu Islandu. Lidé mají za to, že se mu někdy kolečka v hlavě točí pospátku, ale on si o tom myslí svoje. Den co den se toulá po okolních pláních a loví polární lišky. V moři klade návnady na žraloky, jejichž maso fermentuje a dělá ten druhý nejlepší hákárl na celém ostrově. Jednoho mrazivého dne objeví na sněhu čerstvou kaluš krve. Došlo snad k vraždě. Kalman je odhodlán odhalit pravdu za každou cenu. V kovbojském klobouku se šerifskou hvězdou a starou mauzerovkou. A díky prosté moudrosti a odvaze čistého srdce dokáže všechno zlé zvrátit. Na tohle islandské Fargo jen tak nezapomenete. Román vyšel v překladu Marty Eich v nakladatelství Prostor v letošním roce. A Kalmana v knihovně už máme. Joachim B. Schmidt, Kalman. Dědeček, když si lovil zvěř a žraloky? Teď už ne. Obvykle se dává na čalouněné židli v pečovatelském domě v Husavíku a celý den vyhlíží z okna. A přesto se nedívá, protože když se ho zeptám, na co se to vlastně kouká, většinou neodpoví, nebo jen zabručí a divně si mě přeměří, jako bych ho při něčem rušil. Většinu času má mrzutý výraz. Koutky úst svěšené, rty semknuté, takže není vidět, že mu chybí čtyři zuby nahoře, ty úplně vpředu. To už asi nikoho nepokouše. Jednou se mě zeptal, co tady dělá. A to dost nevrle, načiž se mu vysvětlil, že se jmenuju Kalman. A že jsem jeho vnuk. A přijel jsem ho navštívit, ostatně jako každý týden, takže klid. Ale dědeček se na mě podezřívavě podíval a znovu se otočil k oknu celý nabručený. Nevěřil mi. Dál už neříkal nic, protože dědeček koukal, jako by mu vzali dýmku, a tak jsem byl radši sticha. Jedna sestra mi radila, abych měl s dědečkem trpělivost, jako by byl malé uražené dítě. Musím mu prý všechno vysvětlovat pořád dokola, a to, že je úplně normální a takový, že už je život a že někteří z těch, kdo měli to štěstí a dožili se vysokého věku, se v jistém smyslu opět stávají malými dětmi, kterým je třeba pomáhat při jídle, oblékání, zavazování tkaniček a tak dále. A někdo potřebuje i pleny. Všechno prý běží pospátku. Jako bumerang. Vím, co to je. To je dřevěná zbraň, která se hodí do vzduchu, prostě bumerang, která pak obloukem letí zpátky a dovede člověku useknout hlavu, pokud si nedá secakra pozor. Říkal jsem si, jaké to asi bude, až i já budu jednou starý jako teď dědeček. O pokrocích se u mě totiž nikdy moc mluvit nedalo. Lidi mají za to, že se mi kolečka v hlavě točí pospátku. To se stává. Nebo že jsem se zastavil na úrovni prvňáka, ať si. Nebo že mám v hlavě jen rybí polívku. A nebo že mám hlavu dutou jako bojku. A nebo že mám špatně propojené dráty. A nebo že mám IQ ovce, přitom ovce by IQ test ani neudělala. A utíkej, Foreste, utíkej, pokřikovali na mě v hodině tělocviku a prohýbali se smíchy. To je z filmu. Jeho žrdněna taky nemá všech teď pohromadě. Za to ale umí rychle běhat a skvěle hraje ping-pong. Neumím rychle běhat. Neumím hrát ani ping-pong. A dřív jsem ani nevěděl, co je to IQ. Dědeček to sice věděl, ale říkal, že je to jenom číslo, které rozděluje lidi na takové a makové. Zkrátka jen metoda měření, podobně jako čas nebo peníze. Vynález kapitalismu. Přitom jsme ale všichni stejní a pak už jsem nerozuměl vůbec ničemu a dědeček mi vysvětlil, že platí jen dnes, tady, teď a já. A to tady s ním. A basta.
tomu jsem rozuměl. Zeptal se mě, co bych dělal, kdybych byl na moři a stahovala se mračna. Odpověď byla jednoduchá. No, co nejrychleji bych se vrátil do přístavu? Dál se mě zeptal, co bych si vzal na sebe, kdyby venku pršelo. Zase jasný jako facka, oblečení do deště. Kdyby někdo spadl z koně a nehýbal se, ha, zase hračka, přivolal bych pomoc. Dědeček byl s mými odpověďmi spokojený a řekl, že jsem duševně naprosto fit. Vidím to úplně stejně. Jen někdy prostě nechápu, o čem je řeč. To se stává. Pak radši neříkám nic. Stejně to nikam nevede, protože nikdo nedokáže věci vysvětlit tak dobře jako dědeček. Naštěstí jsem si pořídil počítač s připojením na internet a rázem vím mnohem víc než dřív, protože internet ví všechno. Ví, kdy máš narozeniny a jestli jsi nezapomněl na narozeniny svojí mámy, ví dokonce i to, kdy jsi byl naposledy na záchodě nebo kdy jsi ho vyhonil. Tak to teda aspoň říkal, no, to je můj nejlepší kamarád. Ale k čemu přesně došlo v mojí hlavě, to mi nikdo nevysvětlil, to mi spíš nikdo vysvětlit nedokázal. Doktorská fušeřina. Vystihla to jednou moje máma, když ještě bydlela v Raufarhöfnu. A tohle jí ujelo, nejspíš když jsem odpráskl Elinborginu kočku a rozporcovali, protože mi to naučil dědeček. A já jsem se v tom chtěl procvičit. Máma se hrozně rozzuřila, protože si u ní Elinburg stěžovala a vyhrožovala, že půjde na policii. A když se máma vytočila, hned přešla od slov k činu. Třeba vynést koš, otevřít víko popelnice, vyhodit smeti a víko zabouchnout a zase otevřít a zase zabouchnout. Prásk. Ale kdo si teď myslí, že mám v hlavě rybí polívku, protože jsem měl nelehké dětství, tak je na omylu. Dědeček převzal myšlení za mě, dával na mě pozor, ale to už je pryč. Teď na mě dědeček zírá bezbarvýma vodnatýma očima a nic si nepamatuje. A až tady jednou nebude, taky možná zmizím. A pak mě pohřbí s ním, stejně jako nejlepšího koně vikingského náčelníka. Tak to dřív dělávali vikingové. Koně pohřbívali spolu s náčelníkem, prostě k sobě patřili. A vikingský náčelník na něm mohl odjet přes Bifrost do Valhaly. Tak to pak udělalo dojem. Ale ta myšlenka mě znervozňuje. Myslím to pohřbívání. Být přikrytý víkem rakve, ještě bys z toho měl klaustrofobii, to je fakt potom lepší být mrtvý. Proto v domově většinou nezůstávám dlouho. V Husavíku se aspoň pořádně najím. Na benzince v bistru má totiž Selvy za 1845 korun ty nejlepší hamburgery. Vždycky platím přesně, to ví i Selvy, který mince už nepřepočítává. Ale někdy mi hamburger nechutná, protože jsem smutný, že dědeček už neví, kdo jsem. A když to neví on, jak to mám prosím pěkně vidět já? Dědečkovi vděčím za všechno, za svůj život. Nebýt jeho, máma by mě dala do ústavu pro postižené, kde by mě zneužívali a znásilňovali. Žil bych teď v Reykjavíku, osamělý a zanedbaný. V Reykjavíku panuje dopravní chaos, je tam špinavý vzduch a vystresovaní lidi. Fuj, nic pro mě. Dědečkovi vděčím za to, že tady jsem. Někdo tady v Raufarhöfnu. Všechno mi ukázal, všechno mě naučil, prostě všechno, co je potřeba k přežití. Brál mě na lov a na moře, i když jsem pro něj zpočátku moc velká posila nebyla. Hlavně na lovu jsem se choval jako největší hňup. Klopítal jsem a funěl a dědeček říkal, že zakopávám o vlastní nohy, ať prý je zvedám, terén je přece nerovný. Což jsem pak dělal, zvedal jsem nohy, ovšem jen pár kroků a dal, už jsem na to zase nemyslel. A hned jsem škobrtl o první drn, co se mi připletl do cesty a občas jsem se i natáhl. A protože jsem byl docela bořt, nadělal jsem při tom hluku a až bělokuři zděšeně uletěli a polární lišky vzali do zaječích ještě dřív, než jsme je vůbec stačili vypátrat. Ale kdo si teď myslí, že se kvůli tomu dědeček zlobil, ten je vedle, jak ta jedle. Dědeček se nezlobil, naopak, jen se zasmál
pomohl mi na nohy, oprášil mi oblečení a povzbudil mě jen odvahu náčelníku. Brzy jsem si na nerovný terén zvykl a taky už jsem později nebyl takový tlusťoch. Dovedl jsem stát vzpřímeně i na malém kutru a nespadl jsem, ani když se loď houpala. Najednou mě bavilo mírnit vlny pohybem v kolenou a vůbec jsem se nemusel soustředit. Dělal jsem to automaticky. Řídil jsem to houpání vln ve svém těle a na lovu jsem zvedal nohy a kořist už neplašil. Takže jsme někdy rázovali zpátky do vesnice se dvěma bělokury nebo norkem u pasu, někdy i polární ryškou. Dmul jsem se pýchou, aby si nás všichni opravdu všimli. Udělali jsme několik koleček po Raufarhöfnu. Taková čest. A lidi nám mávali, sklízeli jsme samou chválu. To si dám líbit. Dny s dědečkem na moři a na pláni Melraka sléta byly ty nejkrásnější v mém životě. Tu a tam jsem směl střílet z dědečkovy pušky, která teď patří mně. Ukázal mi, jak se stát dobrým střelcem a jak mířit, jak hezky jemně stisknout spoušť a netřást se. Když jsem při zkoušce na nečisto zamířil na cíl, položil mi na hlaveň kamínek a já jsem musel odpálit, aniž by kamínek z hlavně spadl. To je těžší, než by jeden myslel, protože člověk musí zatáhnout, ne zmáčknout. A když jsem pochopil tohle, mohl jsem si opravdu zastřílet. Moje máma se to ale tehdy neměla dovědět. Na tom jsme se shodli s dědečkem, protože máma byla přesvědčená, že střelné zbraně jsou pro mě moc nebezpečné. Ale stejně se to k ní doneslo, když jsem zastřelil Elinborginu kočku hned za domem. No to jsem nedomyslel. Někdo slyšel výstřel a řekl to mámě v mrazírně, takže rovnou z práce přišla naštvaná. Přitom i ji už kočka párkrát vytočila a když se nám vydělala do brambor, zuřila tenkrát teda pořádně, teda myslím máma. A možná byla i uražená, protože řekla, že je čas promluvit si na rovinu, což pak i udělala. Že prý jsem jiný než ostatní, řekla a ťukala si přitom na spánek. Že jsem tam nahoře pomalejší a proto nechce, abych se po Raufarhöfnu produkoval s puškou a střílel po zvířatech. To by ve vesnici nadělalo jen problémy. K čemuž pak skutečně došlo, protože z Elinborg nejsou žádné žerty. Okamžitě zavolala policii. Ale takhle to máma říkat neměla, protože když na mě někdo křičí, i když ten někdo je moje vlastní máma, přestanu se ovládat. Vypne mi hlava. A když se přestanu ovládat, začnou lítat pěsti. Moje pěsti. Většinou proti mně. To ještě není tak zlé, ale někdy to schytají ostatní, když stojí zrovna tam, kde lítají pěsti proti mně. To pak bývá horší, ale vůbec to nedělám schválně. A následně si to ani nepamatuju, jakoby jehla na gramofonové desce poskočila dopředu. A proto se mě máma snažila uklidnit, ujišťovala mě, že věří, že umím zacházet s puškou, že jsem určitě dobrý střelec, což mimochodem mohl potvrdit i dědeček, který nad celou hádkou jen kroutil hlavou a policisty poslal pryč. A taky se vůbec nezlobil, že jsem zastřelil Elinborginu kočku. Zdálo se mu, že máma přehání, vždyť prý tak zatraceně jiný taky nejsem. Vlastně to skoro ani nestojí za řeč. Prý jsou na světě daleko větší hňupové. Nesejde na tom, jaké má člověk známky ve škole, ale jak se chová k ostatním. Zkrátka, jaký člověk je. A tak dále. A uvedl příklad. V tom byl dobrý. Protože uvádět příklady je důležité, aby každý pochopil, o co jde. Vyprávěl nám o jednom sportovci, který žil v Americe, byl hezký a milý a dokonce hrál i ve filmu, ale pak zabil svou ženu, protože žárlil. Nic než žárlivost. Prásk. A byl. Proto jsem prý lepší člověk než tenhle slavný sportovec.
ale máma nabídla, že si toho svého sportovce může strčit někam. A poněvadž Elínborgině kočce je to už zřejmě šumák, za to Elínborg to vůbec šumák není, že jsem jí odpráskl kočku, a policii taky ne, a školskému úřadu jak by smet. A že už to tak prostě je, že se od nás očekává určité chování, určitý výkon, už by měl konečně pochopit dědeček, že žijeme v 21. století, tak už to tak laskavě taky ráčí, ať už to taky laskavě prostě ráčí vzít na vědomí a přestane se do všeho plést. Konec konců, ona je moje máma a pokud jde o moji výchovu, má tady poslední slovo. Ale děda byl tvrdák. Když chtěl, dokázal se taky pořádně dopálit. A tak mám je pěkně od plec připomenul, že on je zas její otec, že žijeme v jeho domě pod jeho střechou a taky, že platí jeho pravidla. A proto tu má krucinál poslední slovo on. Navíc se mnou tráví víc času než ona, čímž ji uzemnil úplně. Ha. Takže máma vystřelila ven něco udělat. Vynést koš nebo něco takového. A já jsem pak zase něco rozbil a už si vůbec nepamatuju, co to bylo. Ale něco to rozhodně odneslo. Mám před sebou zcela jasný obraz. Záblesk. Vzpomínky. Dědeček na mě obkročmo sedí, v obličeji celý rudý, ruce mi tiskne k podlaze, zoufale volá na mámu a řve mi do obličeje, ať už se sakra uklidním. Podivná. Děkujeme za pozornost. No, já taky moc děkuju. No a děkuju všem, kteří jste přišli se poslechnout, Ivanku. Předtím. Tak jo, no, my jsme právě přemýšleli, jestli ještě pokračovat, ale jako... Máte na byto, no. Máte krásný domeček. Tak vám děkujeme a... kdo se asi bude chtít ještě podívat po domku, tak za panem Orságem, můžete se s ním domluvit.